Oslava života je mezinárodní festival tantry, tance a živé hudby. A je to prostor pro zhruba 250 lidí potkat se v otevřenosti, v přirozenosti, v harmonii, v lásce. Tantra festival je taková vedená cesta od první čakry, od přirozenosti až k 7. čakře, k duchovnu. Počúvajme srdce, není treba nikam ísť, není dôvod na nikoho čakať. Všetko máme tu a teraz. Halleluja.